úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte, u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou největších českých a slovenských mafiánů. Jako byl Radovan Krejčíř, v nepřítomnosti odsouzen za pokus o vytunelování státního podniku Čepro a také za přípravu vraždy. V roce 2005 vtrhla policie do Krejčířovy vily v Černošicích. Během domovní prohlídky ale Krejčíř uprchl, a to přímo na Sejšily. Následně do Jihoafrické republiky, kde byl odsouzený na více než 30 let za jeho další zločiny. Košický mafián Robert Holub byl postrachem východu. Vlastnil erotický klub a podniky, kde si na kamery údajně natáčel prominenty a následně je vydíral. Známý je případ, kdy dvěma údery zabil policistu. Pak si jeho zbraní prostřelil nohu, aby vše vypadalo jako fiktivní konflikt. Konkurenti ho chtěli mrtvého. Holub proto přežil dva atentáty. Při prvním se vrahovi zasekla zbraň, při druhém Holub přežil 5 nábojů do těla. Dorazili ho až v nemocnici s prškou ze samopalu. Z taxikáře Vexlák a pak majitel vyhlášeného klubu Discoland Sylvie. Ivan Jonák miloval pozornost, oblékal se do výstředních modelů, pořizoval si drahá auta nebo exotická zvířata. Nechával se točit třeba při venčení medvěda nebo krokodýla. O jeho opravdových nebo fingovaných problémech vypovídala bomba pod jeho autem nebo jeho prostřelená tvář. Podle Jonáka mělo jít o pokusy o atentát vraha jeho bývalé ženy. 13 let za plánování její vraždy kvůli podílu v Discolandu si ale odpikal on. Krátce po propuštění zemřel na zdravotní komplikace. Vedle Tibora Papáje, který své oběti nechával sežrat prasaty, byl svojí brutalitou vyhlášený i Mikuláš Černák, který se před pánskobystrickým soudem přiznal k 16 trestním činům, z toho ke 14 vraždám. Boss všech bosů svého času ovládal polovinu Slovenska. Dnes si odpikává doživotní trest. Podnikatel a kmotr František Mrázek byl před rokem 1989 vyhlášeným vexlákem s vazbami na policii. Na začátku 90. let už nabyl poměrně slušného jmění ve výši několika milionů korun a zaměřil se na skupování realit. Ty nadhodnotil, aby na ně dostal u bank obrovské úvěry. Disponoval velkým archívem, ve kterém uchovával kompromitující materiály na tehdejší politiky. Ty pak mohl vydírat. Jeho mafiánská kariéra skončila střelou od neznámého pachatele, a to přímo do srdce. Napadá vás ještě nějaký mafián? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus.